V dalším duelu se nám představí tým, který jsme už vidět mohli v play-in stage a nehrál vůbec špatně. Tým Clicktech se nám vrací na scénu, no a proti ním naopak. Pro nás, dejme tomu, tým sice známý, ale já nevím jak ty, já jsem třeba za stolik scoutingu z Německa úplně neměl, to znamená, že nemůžu říct, jak Euronix, zástupce německé ligy, se předvede v tomto duelu, jelikož jeho soupeř, byť je to východní celek a je takovej zvyk, že ty západní celky většinou přehrávají ty východní, jeho soupeř vypadá velmi silně. Pojďme se nechat překvapit, co nám předvedou Euronix z Německa, proti ním zase Clicktech. A já musím se opřít o to, co jsme mohli slyšet na analyst desku, a souhlasím s tím, že velmi zajímavé bude sledovat ten jungle matchup, protože víme, že jestli je nějaký hráč, který v Euronixu odvádí dlouhodobě dobrou práci a o kterém jsem tím pádem i já slyšel, tak je to právě Frenik z jungle německého celku. Proti němu je samozřejmě Stefan, který byl dokonce jmenován snad asi nejlépe hrajícím junglerem v play-in stage. A můžu říct, že po právu. Já jsem tady hodně zvědavý na oba dva junglery, teď už ale pojďme na to. No, mě se zatím Clicktech hodně líbily. Já jsem se díval právě na Redditu v tom jejich tradu, když porazili Click eSports Portugalska, tak tam bylo napsáno, že už neprohráli 25 oficiálních zápasů v řadě. Tady ta chorvatská sestava, což samozřejmě jenom značí tu jejich dominanci v té balkánské lize, ale jakoby ta kvalita tam musí být, když prostě 25 zápasů si neprohrál, do toho připočteme i ty zápasy v European Masters. Tak to o lecčem svědčí, že ten tým je na té vítězné vlně. No, měli jsme tady taky tým na vítězné vlně, který dokonce reprezentoval naši republiku a... Ale neměl 25 oficiálních zápasů v hraně vítězství. Přerušeno V4-kou, jednou mapou proti nejlepšímu polskému týmu. Ano. To si myslím, že se dá odpustit. A jinak tam těch oficiálních zápasů vyhraných ze strany ESU by bylo mnoho v řadě. To znamená, že tohleto je sice statistika, která vypadá děsivě, ale je hlavně tvořena tvou národní ligou. Což to se nedá srovnávat zkrátka. I když je pravda, že balkánská liga má tu úroveň trošku větší, protože přece jenom těch regionů v uvozovkách nebo těch zemí je tam víc. Teď už ale pojďme na draft, než nám to uteče. Zek, Kamila, Rajsu, bany, který nás asi ani jednou nepřekvapí. Stefan nám předvedl skvělého Zeka. Kamil se banuje normálně, zvláště proti někomu, jako je Sakre. No a přidejme k tomu Rice ban. Rice je jeden z nejkontestěnějších piků European Masters. Proti ním Swain na red side. OK, žádný překvápko. Kaisa, žádný překvápko. No a Caitlyn, jakožto asi nejdominantnější marksman právě s Kaisou. Je taktéž naprosto v pořádku ban. Postupně se nám ale profiluje spoustu hrdinů, kteří vypadají silně mimo Ryzeho, mimo Swaina samozřejmě. K tomu přibývá i Trundle, který šel na první rotaci pro Euronix Gaming. V ten moment ale doslova Němci nabídli tady téhleté chorvatské sestavě dvojici Zaya Rakan, což víme, že je něco, co Nikola a Edin hrají velmi často a hrají to velmi dobře. A tato agresivní botlane tedy půjde do jejich rukou. A já jsem se teďka říkal, že určitě Euronix půjdou pro toho Broma, který tam byl trošku opomenutý, nebo byl nechaný víceméně v té další banovací fázi, protože Brom si vede také dobrá kombinace. A i proti té dvojice za Rakan se to jednoznačně může hodit, nemluvím o té Talia. No vidíme, co nám ukáže zase, že by to byla Syndra, jednu už jsme viděli, s rukou Humanoida. Tady v European Masters, ale i tak ne tak často preferovaný pick už v tady té metě na mid lane. A je trošku vidět, že možná byl teďka midlaner Euronix zahnaný do kouta, protože z těch silných hrdinů stále se tam třeba nabízel Azir, který byl úplně opomenutý tou pick-up-an fází. Ale je vidět, že zase se víc asi bude věřit s tou Syndrou, proto pro ní šel. A proti Kha'Zixovi to bude trošku i riskantní na té midlane. Když je pravda, že Syndra, když dostane gank od Kha'Zixe, tak vždycky může zkusit ještě toho Kha'Zixe zabít taky, že jo? Takový to, tak já tě tradenu, že jo, tady čtyři klávesy a jsi mrtvej. No, ono je problém, že Kha'Zix si většinou zabije ze stealthu. No. Ale jinak Syndra vzhledem k tomu svému odložení. Pardon, já nemám jazyk. Odhození na Ečku je proti Assassin pickům celkově docela dobrá. Není to tak dávno, co jsme mohli sledovat americkou LCS, kde tým FlyQuest s HM na midlane pickovali téměř každou hru, co byl open Talona a hráli strategie okolo Talona. Já nevím, jestli je to rok, možná dva.
No a to byla taky doba, kdy Syndra byla těžkým meta-champem a byla záměrně pikovaná proti Talonovi. A z začátku jsme si všichni říkali, teda, ty dostaneš one-shot, ty nemá žádný štít, žádnou obranu, to už je lepší, možná nějaká Oriana nebo něco. No a pak se ukázalo, že Syndra úplně komfortně může odhazovat Talona od sebe v moment, kdy on letí tím kvéčkem a tím pádem, že proti těm Assassin pikům vlastně docela dobrá. Kromě toho, že ona to do nich otočí tím erkem, narve tam do nich těch šest koulí a Assassin je ryb. Je ale pravda, že Kha'Zix, který neustále běhá ve steltu a najednou ti ukrojí za půlec a pak má teprve k dispozici svůj Leap Strike. Něco malinko jiného, ale já myslím, že je to hratelný. A upřímně, asi je to o něco málo bezpečnější, než hrát s Azirem, protože přece jenom Azir je pomalejší hrdina. A ta Talia ho ze začátku dokáže přepušovat, zatlačit, Azir než nabere ten pressure, tak by to bylo hrozně těžký zkoušet nějakou 2v2 nebo celkově něco uhrát. Ta Syndra má větší sílu už v podstatě na early levelech, na 6 se přichází její první power spike, je nejenom schopná bojovat 1v1 proti Talia, ale je schopná i efektivně a docela rychle pušovat linku. No a mně se ten pick tady líbí. Já si myslím, že vzhledem k tomu, kolik nerfů přišlo na různý midlanery v posledních měsících, tak se Syndra zase docela popularizuje a vrací se zpátky, byť je tady ta Seraph Embrace, která dává obrovský štít téměř každému midlanerovi, který ten item zvolí. No, co se týče kompozic, já jsem si všiml takové zajímavé věci, že Clicktech, kteří třeba občas hráli toho Sauna na midlane, a na demi se spolíhali hlavně na svého Marksmana, tak teďka mají opačnou strategii, že nemají ani jednoho tanka ve svém týmu. Oni mají Kha'Zixe, Gangplanka a Rakana, takže nejvíc tanky hrdina tam bude ten Rakan. A i to, je to pravda, i to není pure tank, ale díky, že jsi mi to potvrdil. A proti tomu je Syndra dobrá. Syndra jakoby není dobrá proti tanky hrdinům. Ona nedokáže prostě vymazat Sejuani nebo Cho'Gatha, ale dokáže úplně v pohodě vymazat Gangplanka, nebo Kha'Zixe, nebo Taliu, nebo vlastně kohokoliv. I toho Rakana, když skočí in, tak ona mu dokáže dát IKáčko, když skočí zpátky. Takže ten pick Syndry v tomhle matchupu jednoznačně jakoby je dobrou odpovědí. A ten draft Clicktechu je hodně riskantní, bez jediné frontlinky. Já si úplně nejsem jistý, jestli KLT šli tou správnou cestou, upřímně v tady tom zápase. Mně asi ten pick ESG prostě přijde lepší. Já si myslím, že v téhle metě, kdy ty tank hrdinové jsou asi takovým tím go-to, co se snaží pro sebe získat, tak Clicktech to mají hodně agresivní a pokud prostě nedokáží nabrat a snowballovat ten lead, tak pak nevím, jestli budou schopni vyhrát ty teamfighty. Když ESG mají ty openingy přes toho Orna, do toho Sivir zapne svůj ultimátku a prostě tam všichni naběhnou na Yolo, že s tím pilarem a někoho vždycky odchytěj. A hlavně kdo jakoby z KLT si stoupne jako první, aby potankoval ten teamfight, jo? To musí být Rakan a ten dostane IKáčko. Takže KLT se musí spojit na to, že zahrají dobře na laning fázi, že Milica najde s tou Taliou dobré roamy. Nejlépe asi na to botlane, protože to je ta linka, která se jednoznačně může utrhnout ze řetězu. Gangplank si chce jenom farmit a používat kanonbara, když se někde bude fightit, to je všechno, co on chce dělat. Ten absolutně přemýšlí nad tím získat nějaký killy prostě na topu. Ani se nemyslím, že Stefan bude zkoušet nějaký genky na top lane. Tam prostě Gangplankovi vyhovuje jedna V1. Spíš Tolky na druhé straně by třeba požádal svého junglera o nějaký gank. Když se mu podaří na začátku třeba Sakrho připravit o pár životů. A víme, že Gangplank po těch nerfech na ty mana kosty, na jeho parlay, už nemá tak jakoby jednoduchou laning fázi jako v těch předchozích pečích. Že to je znát, že prostě to jeho kvěčko stojí 25 many navíc, protože on to relativně hodně spamoval. 60 many je velká cena za takový spell. Na druhou stranu, pokud se ti s Gangplankem podaří farmit 30 minut, tak po 30. minutě si asi nejsilnějším top lanerem, který se aktuálně tak nějak dá hrát, nebo který se aktuálně hraje. Tudíž strategie Clicktechu nebude tolik odlišná oproti strategii, kterou jsme minulou hru mohli vidět od hráčů z Millennium. Stačí prostě chillovat, farmit, nikam nespěchat, no a on, jakmile se Gangplank dostane na ty svoje itemy, tak rozjede pořádný peklo. Stefan jde docela do rizika, rozhodl se tady nesmajtovat, ale kalkulace jak nikdy. No, já si přemyslím, že v tom late gameu na tom ESG nebudu vůbec špatně. Ani prostě, ale musí vždycky najít ten opening, musí najít ten engage. A na to úplně KLT nemají tak dobrou odpověď. A hlavně ten Kha'Zix pak v těch teamfightech nebude tak dobrý. Je pravda, že když takhle bude trefovat ty barrel komba, tak může vždycky se ten teamfight se potahat, i přestože to je top laner,
O čem se ostatním top lanerům může jenom jakoby snít v tady té metě, že by prostě dali fakt to carry. Ale GP toho jednoznačně bude schopný se svým poškozením, když se na ty itemy dostane. No a to je právě ten rozdíl mezi kombinacema, který často volí týmy, které nejsou tak zkušené. Oni tam mají tu early sílu v podobě Talia a v podobě Kha'Zixe, to znamená, že jsou schopni klidně vyhrát celou early game pomocí rotací do botlane, kolapsů a získávání tedy věží a objektivů. Mohou vyhrát early, jenom díky midlane jungle prioritě a i díky vlastně botlane, která za Rakan je taky dvojice, která je silná v podstatě od počátku, minimálně co se produkování toho poškození týká, tak bohatě. A top laner se mezi tím v klidu může farmařit. To je prostě něco jiného, než když méně zkušený tým zvolí pomalého scalujícího midlanera, jako je třeba, nevím, Uriana nebo Azir na midlane. Do toho si zvolí nějakýho teamfight junglera, jako může být Zek, který z začátku toho taky tolik nevymyslí. No a do toho nedej bože zvolit, já nevím, nějakou Vayne na botlane, nebo klidně nějakou Jinx, nebo prostě cokoliv, co z začátku taky není vůbec nějak silný a většinou víme, že jakmile tam není ta winning lane, tak dobrý tým to prostě převálcuje. A oba midlaneři klasicky šli pro ten tier build. Samozřejmě zase je to jakoby trošku zajímavý, že takový hrdina jako Syndra, který by využil ten damage z Lunocíka, tak to Lunocíko nestaví. A chodí pro ten štít. No jasně, musí. Ale je pravda, že proti tomu Kha'Zixovi se ten Seraph's Embrace bude hodit. Proti tomu assassinate pokusu. Tam jde o to, že ty seš nucený do toho jít pro ten štít. Ne, že by to na Syndru bylo nějak super. Seraph Embrace je levnější než Ludenseko. To je první věc. Sice ne o moc, ale trochu je. Druhá věc je, že Seraph Embrace deepscaluje jako item a dává ti ten štít. Takže i když Ludenseko je pro tebe jako pro hrdinu silnější a dává větší smysl vzhledem k tvýmu kitu, tak ty seš většinou prostě forsnutej do toho itemizovat tu Seraph Embrace. To už jsou takový ty competitive rules. Samozřejmě, že kdyby to bylo solo queue, tak třeba midlaner ESG, tam rushne prostě Lost Chapter a postaví si co nejdřív Ludenseko, ale tenhle zápas je až moc důležitý pro Euronix Gaming, aby něco takového riskovali a riskovali to, že by mu pak štít třeba mohl zachránit život a tím třeba vyhrát klidně celou hru. A první pokus o nějaký dive a to bude na top lane. Sakre používá jeden pomeranč za druhým, dokonce flashuje pryč toho stunu, ještě stíhá použít kanon baráž. Tolkien dostane ten turret hit, ale stihne si dát štít a přežije. Dobře exekuovaný dive a i když to bylo těsný, Euronix Gaming nachází důležitý kill na topside. No a jejich botlane tady začíná toho Drakea. Takže Stefan dokáže najít ten trade pro svůj celek, ale já si myslím, že to jako jezdí, si řeknou OK. To je v pohodě trade pro ně. Pro ně je hrozně důležitý nacházet ty shutdowny právě na Gangplanka. Docela pro mě překvapivý, že Sakre šel tak pozdě do toho flashe. Že neskusil flashnout ten knock-up. Ano, právě. Toho Orna. A pak si nechat případně pomeranč proti Syndra stunu. Ale ano, upřímně, jakoby situaci 1v3 by neměl přežít tak či tak. Jako. Aby prostě měl být kill za každou cenu. Jasně, ale nebyly tam miliony podběží. Takže to byl hrozně obtížný dive na exekuci, pokud by se nepodařilo trefit ten knock-up a ten slow na toho Gangplanka. Což se povedlo. Nicméně, to je co by kdyby. Důležitý je, že Sakre zemřel, což je ten shutdown na Gangplankovi. Pověstnej, který většina týmu se snaží fedli získat, protože to hrozně nastartuje enemy top lanera a hlavně zpomalí toho Gangplanka, což je podstatný. Už jenom ta absence flashe mu teďka nedovolí hrát ani trochu agresivně a tím pádem bude ztrácet pár těch creepů, pro které by jinak třeba na ten lázi čel. A hlavně to Tolkienovi dává prostor. Proto se pouště do tradeů a do případných all-inů s tím flashem klidně. No a Tolkien, co se týče nějakých all-inů, tak určitě musí počkat alespoň na svého junglera. Takže 1v1, on tam úplně ten kill potential nemá. No, jako má, no. To by sakra usáklil. On jako ten Ohorn vyprodukuje za začátku dost damage. Potom už ne, samozřejmě, potom už je to tank, ale to je zrovna ten tank, který pomocí té pasivky a toho, jak funguje, tak je pořád prostě celou tu laning phase docela strong. A to jako on je silnější na laning fázi, ale kdyby se tam nechal sakra zabít 1v1, tak je prostě opice, že? No, jako jo. Na téhle úrovni, tady jsme na Eastu, že jo, tady jako... Tady no, jako Gangplank, jo, ale mluvíme hele, o tom, Ohorn, že tam máš prostě hrozně moc knockupů, před kterýma Gangplankovi úplně nepomůže pomeranče. Když se podíváš na ten mana bar,
tak sám vidíš, že prostě Sakrai už je na polovině many, teďka má teda tu runu na ten spell zdarma, ale že on úplně nemůže prostě stát vzadu a lázditovat úplně feel free všechno na dálku barelama a kvéčkama, že on prostě musí jít sem tam do toho risku, do toho tradu. A postupně ještě ten Ornn, který si během laning fáze nakupuje, tak tě prostě utlačí. A bude ten opening. Tam je to určitě přesto v Call of the Forge God měli zkusit, hráči je zjistí, že tam ještě není flash a Sakrai, to by měl být relativně free kill. I když je tam kanon baráž, ale to je pouze slow. No, stále vidíme, že tam Frenic čeká. S tím Trendlem. Možná ještě počká na další wave, ale vypadá to, že GP by chtěl jít do báze. Konec ten gank je zvolen od KLT směrem na midlane. Tady je hnedka all in. Nope. Nebyl trefený ještě ten stun na Stefana, ale tak to bylo hodně poškození. Ono vůbec nepoužil, myslím, ten stun, to odhození, protože ono většinou, pokud chceš mít jistotu toho, že trefíš stun, tak se vyplatí i za cenu menšího poškození použít hnedka účko jako první stál za Syndru. A engage se dej na bottom lane, evidentně jeden, ale odskakuje pryč. No, na top lane to bylo daleko. Sakrai okamžitě začal utíkat a nebyl tam žádný follow-up. Takže se úplně v pohodě s tím GPem dostal do bezpečí. A Sakrai přesto, že jednou umřel při tom diveu, tak teďka výborně hraje pasivně, jestli vědom toho, že prostě ty genky budou směřovat na něj. A nenechá se tam zbytečně zabít. Já se nechal napálit jedno to kombo. Od Tolkiena. Rázem třetinka životu je pryč. No a ESG tedy zatím 500 goldů ahead. Ten first break, teda ten first blood bonus, teďka by se chtěl pokud ještě o first break. Teď bude forsnutí kanon baráž. Ale tím čekáme na nějakou velkou akci od jednoho nebo od druhého týmu. Další spawn Drakea. By to trošku mohl rozohnit. Možná záleží, jaký Drake to bude. To mi bohužel... Infernal, pokud to má rozohnit. Ne? Tak, právě, ten by byl určitě zajímavý pro oba týmy. Hlavně samozřejmě pro KLT, protože oni tam těch kryčí mají docela dost. No a ten first break bonus na botlane se jeví jako možná varianta. A je tam ta tareta dostává relativně zabrat. Stefan vyčkává na midlane, rád by získal zase nějaký chunk, nějaký ten damage na soupeřícího midlanera. By rozhodil tím kill potenciálem, zatím nepřichází a nakonec je all in směrem na botlane. Rakan popuje svoje účko, ale odskakuje zpátky, neboť on the hunt. To byl... Zaplý Konjo. No a nakonec je to Milica, který začíná chaseovat soupeřícího midlanera. Tady přichází Unleashed Power Skok od Stefana, který získá kill a co víc, Talia utíká směrem do soupeřící jungle. Entrex ho ještě chaseuje, to stejné. I Frenic. Ale nejsem si jistý, jestli vůbec tu Talia tam zvládnou najít, navíc se musí vypořádat se zbytkem Kliktech, kteří rotují. No a Talia, nám si Jarikol, voilà. Ona byla tam ještě Weaver's Wall pro Milicu, já jsem si myslel, že třeba neskusí Weaver's Wall směrem do toho Drake Pitu, kdyby byl v ohrožení života, ale on tam měl i tu control bardu, takže on přesně viděl, jestli někdo dobíhá nebo ne. A tedy KLT, tady dokázali najít odpověď, dokázali pro sebe najít ten jeden kill. Jsou takový přesně ty recally, který... Ale Stefan ještě nebyl spatřen, vybírá Proma, tady je Frenic. Vypadá to, že jeden bude v pořádku, neboť přišel Summoner's Heal a Frenic utíká pryč, aby nedostal ten damage z těch vytržení píre, které může přijít od Zaya v podstatě v kteroukoliv vteřinu společně s tím snarem, i přestože Featherstorm už tam nebyla. A teďka KLT výborně s tím gankem na botlane byli tam dříve. A respektive jejich jungler tam byl dříve, než právě Trundle. A získali prostě ten jeden kill, využívání té stealth mechaniky, jak jsme na to u Kha'Zix se zvyklí. Hodně nepříjemné, protože najednou z ničeho se ti Kha'Zix zjeví zádech u tvojí tier 1 tarety, vůbec nevíš, kde se tam vzal, že jo. A ona, ani ta Varda občas prostě nestačí, když jí máš v tom křoví, protože on vyběhne z jinýho křoví, takže furt je v tom stealthu a... Je to tak, že prostě tady ty brouky nemá nikdo rád. Nikdo nemá rád brouky. Za mě je Kha'Zix pořád asi nejsilnějším solo queue junglerem. V kompetitivní hře samozřejmě zas tak strong není, to vidíme i na základě
Big Ban Priority, ale... Když je hranej dobře, jak je to neskutečný problém. No, jak a zvláště jako midlaner, fakt jako brečím. To je prostě daleko víc frustrující, než hrát třeba proti Zoe, na co si stěžovala komunita, že nikdy nevíš, kde tě trefí prostě bubla a dostaneš hrozně moc damage a když je to late game, tak nejspíš one shot, ale v late už máš obranu, že jo, nějaký USSK a podobně. No tak daleko víc frustrující pro mě třeba na midlane hrát proti Kha'Zixovi, který v podstatě okolo midu běhá neustále ve steltu. A ten fight reálně začíná tím, že ty máš jednu třetinu životu. Protože ty si uvědomíš, že dostáváš gank až v moment, kdy on vyleze z toho steltu a on vyleze z toho steltu, až když jsi v podstatě mrtvej. Protože ty dostaneš electrocute, basic attack QV a musíš flashovat. Tudíž hrát proti Kha'Zixovi je úplně neskutečně obtížný a hrozně těžký. Což musíme říct, že už pocítili Euronix. Jakož Kha'Zix se skóre 1-0-1 má 100% kill participaci pro svůj tým. Toho 100 plotů to je hodně. Ale ještě to není tak děsivý a on, jak říkáš, Kha'Zix teamfight, zase není takový terno. To je blbý netrefit Winter's Bite ani Miniona. To byl sidestep od toho kanona, viděli jste to? Však já říkám, že Minioni jsou nejvíc broken věc ve hře po Kha'Zixovi. Ale ten kanon, že jo? Ten myslet. Kanon teď je tak strašně broken. Já jsem to říkal včera, že když jsem hrál večer nějakou normálku, bavil jsem se přes ten super voice chat s těma lidma, že jo, a říkal jsem, že v téhle metě, když mysneš dva kanony, tak můžeš dát open, protože máš prostě minus 150 goldů, což je úplně prostě hrozný, jakože když jako midlaner nelázdeš dva kanony, tak si fakt můžeš koupit krabičák a jít pod most, protože ty prostě nemáš na nic v té bázi. A samozřejmě tady na tom peči to ještě taková katastrofa nebude. Případně pro ani jeden z těch celků. A Stefan! Hele, on tuší. Taky fajný Stefan. A tentokrát negríže, neboť Konjo se stáhl zpátky a evidentně cítil přítomnost Stefana poblíž. A důležitý, že se z tohohle dostal, protože jinak by to byla ztráta hrozně moc životu a hrozil by tam dive. ESG ale docela dobře reagujou na tady tenhle ten pokus ze strany Erina se svým Rakanem získat vezi v soupeřící jungle a získat info, kde se kdo nachází. Nicméně ESG už přicházeli s kolapsem a v ten moment se samozřejmě musí chorvačtí hráči stáhnout do bezpečí. No, sakra se tedy dočkal svého prvního itemu v podobě Trinity Force. 13 tyků na kalumu zbývá, aby dostal ještě nějaký extra cash-in. A upřímně... Já jsem hrozně zvědavý, jestli si KLT věří, že to, jak se ten zápas vyvíjí, jde v jejich prospěch, vzhledem k té kombinaci hrdinů, kterou mají. Takže já bych se opravdu trošku obával toho late gameu. Přestože máš toho gameplanka, tak si myslím, že tady by se měla snažit spíš nacházet tu advantage. Když Syndra je taky jako hrdina dělaný, hlavně bych řekl, do té midgame, tak vzhledem k tomu, že tam není jediná frontlinka, tak ani v late gameu to nebude tak špatný, že jo? Ano, v late game prostě hraješ tu Syndru trochu jinak, no, než v mid game. Mid game hraješ tak, že neustále si taháš na vodítku tu svou kouli, snažíš se ji po někom hodit a trefit mu stun. Oh, to bylo hrozně zhruba čitelný. Takhle třeba. Tohle bylo hrozně čitelný tečka, co tady vymyslel Edin. Proč ne? Trainu flashe. A ještě Exos jako bonus. To je škoda, ale od něho strach z toho, že hnedka dostane all-in a to by ostálo život vzhledem k tomu, jak je Syndra silná. No ale, abych to dopověděl, v tenhle momenty se snažíš někde připravit si dobře Qčko nebo hodit si někam kouli, trefit stun, dát do targetu Q ult a máš kill. No a v late game to hraješ spíš tak, že neustále kolem sebe spavuješ koule, aby si tam měl co nejvíc a jakmile se někdo někde pohne, tak mu zarveš účko a pak využíváš ty koule na trefení stunu na co nejvíc targetů. Kromě toho, že přepočet do toho Ečka je hrozně dobrý, takže ty tím reálně fakt ukrojíš strašně moc životů. Tak stun na 5 hráčů, na 4 hráče v late game ve fightu může znamenat výhru a ani nemusíš dávat damage. Stačí prostě jenom ten stun. Tudíž, jak kdyby jenom prohodíš to, že teďka se snažíš prvně použít spely a pak někoho vyultit a pak víceméně ve fightech v pozdějších fázích prvně dáváš účko a pak trefuješ co nejvíc hráčů stunem. No a vypadá to, že zase bych chtěl okamžitě jako druhý item pro sebe postavit Rabadon. Herald použitý víceméně nakonec toho timingu, takže jestli to vůbec zkusí, užij to Heralda. Takže tady je připravený Stefan.
A vypadá to, že Frenic to prostě lívne a ten Herald tu taretu nedokáže získat, což je obrovská škoda. Že se nedokázali nasetupovat ten Herald play nějak lépe. Že nějaký okýnko by se tam podle mě našlo. Je vidět, že oba cilky hrají relativně nervózně a nikdo nechce dělat žádný větší chyby. Je pravda, že s Ornem v tenhle ten moment už se hrozně těžko přepušuje ten Gangplank. Mm-hmm. A hlavně ESG se musí bát jedné věci, jakmile si spawne ten Barona Shore, tak dva Mountain Drake se na druhé straně. Je vždycky rizikový, přestože úplně KLT nemají nikoho, kdo by toho Nashora potankoval, tak oni ho nemusí tankovat tak dlouho, že? Když mají dva Mountain Drake a Kha'Zixe. Nemusíš tankovat Barona, když ho zabiješ na IK. No a pokus o engage, tentokrát by to mohlo být. Konjo Parák se mi nestihl použít ani flash, ani zareagovat jakkoliv jinak. A to je trošku chybička. Tady ten flash od Konja měl přijít společně s tou On the Hunt, což je ultimate od Sivir a útěk do bezpečí. Dalo se to zahrát. Každopádně konečně se Tolkienovi podařilo dostat k té věži, aspoň tomu dá dva basica taky. A to je přesně to, co on potřebuje. Pomalinku využívat ten tlak, aby dřív nebo později tu věž stejně získal pro svůj tým. Protože KLT získávají kill na to play na enemy Marksmanovi a získávají dvě věže v podstatě zdarma. Mezi tím, co Talia clearuje midlane a mezi tím, co Gangplank brání botlane. No, ta botlane tady ta nakonec vypadá, že by je opuštěná, protože... Má strach. Jak Trundle, tak Syndra tam roamuje. A to je úplně v pohodě, to jsou dvě tady ty zajedu na výsta na botlane, měla hrozně málo životů. A na druhé straně mapy 4 vteřiny do jednoho buffu. A všichni připravení. Baron na Shore se spawnuje právě teď, a jestli to vůbec ESG budou čekat, jsou tam na Mountain Drake, takže by docela mohli. Ale vidíte, jak rychle to padá? Teď bude takový to surprise! Můžeme zhrát na Shore. Za 12 vteřin. Pohodinda. To je docela dobré. Na timer, na spawn, na Shora ho získat během 12 vteřin, to chceš. No a většinou je tohleto signál, že hra pro ESG se nebude vyvíjet moc dobře a že oni budou tím týmem, který musí zkusit comeback, neboť soupeř má snowballující kompozici, se kterou dobře scaluje a právě teď vyhrává early mid, což je prostě blbý. Teď už mid, jakmile byl tam Baron. No a vidíš sám, že Milica je ještě silnější než očekává, neboť vyházel do toho blue buffu víc spelů, než reálně potřeboval na jeho zabití teď. Jedna věc, která je hrozně dobrá pro KLT, když mají na Shora, oni můžou jít 1-3 jedničku s tím, že Stefan s Kha'Zixem může být mezi těmi sidelinkami a zkusit se zabít toho hráče, který tam bude prostě bránit o samoce. Což je něco, v čem je Kha'Zix hrozně dobrý, třeba že teďka spatří Frenika, který vůbec se tuší. No a dostává knock-up, je tady ale účko a Forge of the... Call of the Forge God, pardon. Zajistí kill na Erinovi, nakonec otočení, neboť tady je Milica, který sype všechno do Tolkiena, i ten odskakuje pryč a pro ESG je tohle asi nejlepší možný scénář, kdy se jim zvládlo, no spíš podařilo získat kill na enemy supportovi přesto, že Frenic tady dostal téměř odchyceno, to je ta subjugate, která dělá tolik problémy každému selku. Přesto KLT jsou o tolik silnější, že support, nesupport, jdou pro další objektivy. Získají draka, získají midlane věž. A je ta síla minionu a hrozně hráčů ESG ztratilo ty své healthbary. Šli třeba i pod polovinu. Takže oni alespoň zpomalili ten na shortplay. Teď už ten třetí Mountain Drake nebude trápit. Jako, jestli má enemy team 2 nebo 3 Mountain Drakey, no, to už je fuk. Ty potřebuješ hlavně držet ty tarety jako dožu. Jestli si zarazíš do nohy jednu nebo dvě kostky lega, že? No to už. Stejně to bolí. Bolí to sakra hodně. No a jediná útěcha od ESG je, že soupeř nemůže vzít Barona, protože už ho má. To bych viděl asi takový pozitivum, že se netiltneš po druhé. No a pokud dokáží ubránit teďka všechny ty tarety, co jsou mimo jejich bázi, což zbývají pouze dvě, tak to bude hodně dance. Přichází přesně v moment, kdy Syndra zkouší nějaký odchyt. Teď nemá cooldown na to Ečko, ale už ho za chvilku zase bude mít. Bylo vidět, že Erin přemýšlel, že by to tam normálně flashil. No ale botlane KLT zatím funguje naprosto výborně a chorvačtí hráči nám ukazují od playing stage i v tomto zápase, že míří na ty vyšší příčky v European Masters. No a zatím mají všechny trumfy ve svých rukou, nejenom o tom to dobře zahrát. Ten Nashor ovšem je tam méně než čtvrtinka, takže tady to je jedna z posledních vln, kterou dokáže napušat s tím Nashor buffem a ten wavepear tam nějaký bude, hlavně od té Sivir. Že ESG, přestože ztratili to Nashora,
Tak zase ta gold advantage se nevytvořila tak velká momentálně. A vzhledem k tomu, že Sakré šel zpátky do báze, tak si myslím, že by to měli úplně v pohodě KLT, teda respektive ESG zvládnout ubránit. Ten Nashor to vypadá, že už bude u konce, tady to tedy měl být poslední wave, že to musí být opravdu milimetr. No to vemou. Alespoň jeden taret vypadá, že tady to prostě ESG stáhnou. No a zkouší engage, jsou si vědomi toho, že Frenik je hodně vytažený, forsují subjugate. Jelikož tam přišel knock-up a okamžitá Featherstorm od Zai, která stála v pozadí za Rakanem. Protože klik těch hráči, ale budou brát nohy na Rana, nebo tady dostanou ten all-in. Musí to barva do flashe a Eren čeká na cooldown svého Battle Dance, aby mohl odskočit pryč. Přichází Milica, kterého můžete vidět na mapě na té kontrolvardě a celou tu dobu Sakré na botlane. Sakré ho ještě dobrých 10 minut neuvidíme, podle mě. A možná 8. 7. No, pozor, Frenik! Kill tak už jenom 6. Je dostává ale knock-up a Sakré si musí dávat pozor, kudy půjde Stefan, mezi tím zabíjí Frenika. Je to hlavně o Entraxovi, který stíhá použít dobré účko, ale zůstal tam vytažený a stálo ho to život. ESG ztrácí dva hráče a vypadá to, že Clicktech už nemají v plánu zdržovat tuhletu hru a pomocí těch tří Mountain Drakeů pušují a získávají objektivy neskutečnou rychlostí. No, teď tady našli dobrý kolaps na tu botlane. Hlavně Stefan to udělal hrozně moc pro svůj tým v tady tom zápase. On zatím byl u všech killů, u všech objektivů. Ne, že bych říkal, že Stefan je sakra dobrý, ale on sakra dobrý prostě je. Sakra dobrý. No, uvidíme tady, jestli KLT to dokáže dotáhnout. Dokonce ona ta advantage 7500 goldů není vůbec špatná. To je něco, na čem určitě dokáží stavět a oni úplně v pohodě můžu počkat na to dalšího barona Nashora, protože ten bude za 2 minutky. To byl druhý Nashor v 27. minutě. To je taková pohodinda. Což je pořád pro ně jakoby timer, kdy budou neskutečně silní. Esky ti to tak akorát jako kdyby vyjde, víš co? Zničíš pár věží, získáš pár draků, zabiješ pár soupeřů, šopneš si, hodíš kavčo a máš tam barona. A repete, tentokrát ale pro inhibitory, že jo? No a vzhledem k tomu, že čas běží a Clicktech hrajou Gangplanka, se můžeme bavit o tom, že zhruba za, no to asi ještě dřív, protože Sakra je na tom fakt dobře. No už teď s dokončeným třetím itemem začne být Sakra neuvěřitelným problémem. A sakra, no a sledujeme teďka ten odchyt na botlane. Ari zůstává sám, snaží se flashnout, ale flashuje naproti dvou hráčům a Konjo získá tenhle cenný pick a hlavně kill na Gangplankovi v moment, kdy tam bude Baron. A tam nebyla pro Sakrého vize, tam prostě Saga nemůže dovolit být, když ani ty ostatní linky od spoluhráčů nejsou napušovány, to byla individuální chyba toplanera, celku KLT. 45 vteřin do toho Nashora, teďka určitě by si jezdí chtěli vytáhnout tomu pitu, získat tam vizi. A ale otázka nic, je, nic nemění, prostě jestli to budou chtít případně kontestit toho dalšího Nashora. Jako ty ho úplně nechceš nechat for free pro KLT. Hlavně budeš muset řešit ten Ghostblade Triforce Essence Reaver Gangplank problém, který ti za posledních 27 minut ve spojitosti s třema Mountain Drakeama vznikl na solo lince. A i když Tolkien hraje velmi dobře, trefuje účka, dělá frontlinku, vardí, nenechává se odchytávat, konec konců má 0-0-3 a drží farmu se svým soupeřem. To je hrozně daleko, ale on by to směl stihnout. Pouští se proti zazemu a tady přichází Stefan. Dobrý slow, ale Stefan by měl flashnout do bezpečí. Banshee's Well teď pomáhá přežít jednomu z hráčů. Tady je kanon baráž a vypadá to, že až Featherstorm ukončí život midlanera ESG. No a v ten moment KLT jdou bojovat dál. Entrax nemá životy, to stejné můžeme říct o Edrinovi a Chase dost možná přijde, neboť Tolkien vytváří dobrou frontline pro svůj tým, ale Euronics Gaming nemají dost životů. A teďka zase hodně dlouho čekal s tím flashem, já jsem si byl překvapený, jak dlouho ta Weaver byla tam stále postavena. No a toho určitě KLT budou chtít využít na toho Barona Nashora, to by mě být úplně v pohodě, Sakré, ten tam ani nemusí portit, ten ještě se bude botlane tady tu. A mě by pak chtěl backnout, se tam ještě nenechá odchytit. Ano, vyrovnaný fight, který ESG prohráli, přesto, že to bylo 4v5. A je, Sakré. To je ten problém. Sakra práce se nechává znovu odchytávat, tentokrát ale stíhá použít Ghostblade, bere nohy na ramena, Konjo nemá cooldowny, tudíž chase tohle Gangplanka není úplně snadnej. No a solo laner chorvatského celku znovu utíká do bezpečí. To den si budete pamatovat jako den, kdy jste málem chytili kapitána Sakrého.
No a vidíme, jestli KLT už s tím dalším našorem dokáží ukončit ten zápas, minimálně by měli získat nějaké inhibitory. Oni tu sílu tam pro sebe teďka budou mít hodně velkou. A ještě cestou seberou toho Cloudrakea. Taková jednohubka pro tu trojici hráčů. Vidíme, jaké bude to rozložení na linkách. Jestli opět Gangplank půjde na tu botlane. Nakonec to vypadá, že ne, že by to možná KLT chtěli zkusit groupnout a třeba i poukovat soupeře pomocí toho GPO, což se určitě dá udělat. Ještě tam není Call of the Forge God. Je úplně irrelevantní. Sakré se nechává odchytit. No a zatím skalující Gangplank za stolik týmu nepřináší. Prostě ano, on může groupovat, on už má 3 itemy, téměř 4, to je úplně v pohodě. Ale musíš si uvědomit, že je to Trinity Force, jo? Ne Warmog. To je Essence Reaver, ne Adaptive Helmet. Že to je Ghostblade, to není Deadman's Blade. Prostě to je docela rozdíl. To znamená, že když si stoupneš dopředu a chytneš damage od Syndry, od Sivir, od Trundla, tak prostě chcípneš. A to by sakra fakt dělat neměl. Teď může klidně s teleportem zkusit siegeovat znovu z KLT. Jenže ale on už bez toho našer buffu úplně na tu sidelinku neudělá tolik, takže jedině prostě zase zkusit nějaký group. Tady Stefan obíhá úplně všude, než by byl někým spatřen. No ale jezdí se zase koupili hodně času z toho našer buffu, zase dokáže najít ten odchyt. Když to bylo nejvíc potřeba, upřímně KLT hraje hodně dobře, ale Sakura dělá dost chyb, individuálních chyb. Což je stojí dost času. A ono upřímně v teamfightech Konjo bude taky velký problém, když mu ano, Antrax udělá frontlinku. Tak jako Sivir, když nemáš jediného tanka, to hodně rozkrytuje, tady se do toho engage. Získává se Featherstorm, okamžitý flash a otáčení situace, neboť Edin přes Battle Dance se stáhnul zpátky, ale předtím našel engage. Konjo nemá vůbec žádný životy, Stefano forcenul na minimum a vypadá to, že KLT konečně získali ten pressure, který potřebovali pro to, aby vysíčovali nějakou věž. Syndra v problémech používá Unleashed Power, ale Nikola Senpai ho stihne dorazit. Tolkien dělá, co může, aby vyzounil alespoň Stefana. Tady je Redemption, ta dohýluje přední linie týmu KLT a ti můžou sieageovat dál. A uvidíme, jestli zkusí pokračovat na té midle. Vypadá to, že ano, že tam je vlna připravená, že úplně ideální timing, tady to budou asi dva inhibitory. Konjo si ještě ani dokázal doplnit všechny životy, už tam pospíchá z báze. Oni to zkusí dost možná. No, Konjo se hlavně musí dohýlovat. On, jestli teďka umře, tak to klidně může být end. No to jo, Stefan mu ještě dává ten slow, tady byl odpalený barel, který letěl směrem proti němu. Kliktech, jsou teď chaseováni hráči z německé reprezentace, ale ti nemůžou vyběhnout z báze jenom tak, když nemají dva inhibitory. No a zatím naprosto výborná výchozí pozice pro chorvatské hráče. Ale vidíte, že když Sakré neumře úplně na začátku nějakého fightu, tak to pro Kliktech vypadá hodně dobře. Tam ani není moc potřeba upřímně. Protože to prostě Nikola se Stefanem potahaj a Serinem. Upřímně ani Milica tam toho za stolik nemusí dělat, nejvíc pomáhají asi ty Weaver's Wall, který má sice dobrý, ale tak jako je tam fitlej Kha'Zix, že jo? Prostě je to botlane a Kha'Zix, který dělají největší problém, hlavně ta botlane. Edin a Nikola hrají prostě výborně, výborně. No, Nikola tam vždycky najde hodně poškození, ale já si myslím, že zatím MVP tady toho zápasu bude Stefan. Ten rozjel, ten snowball pro KLT, ten byl u všech killů svého týmu. Kontroloval ty objektivy. A i když Sakré má 0-3, tak ne úplně, že by byl tak vykempený soupeřícím týmem, on spíš vždycky umře někde úplně zbytečně. Takže i o to, aby GPC nějak extra dostal behind, se dokázal Stefan postarat se svými spoluhráči. Ano, i v těch teamfightech on získá nějakou pozici, najde tam hráče, který je trošku od ostatních, teďka Konjo tam málem dostal výmaz, musel flashovat do bezpečí. Ještě se u toho healnou, takže to jsou dva důležité summoner spely, které na té Sivir nejsou a jestli to teďka ježí někdo dokáže potáhat v teamfightech, tak to prostě musí být ta Sivir. Tam to nikdo jiný neudělá. Jako zase má nějaký itemy, ale spíš jestli tak jako zabije jednoho hráče, jestli vůbec, zatím se mu to úplně nedaří. Co teď? Nestihl tu ultimátku. To je škoda, to mohlo být snadný odchyt. A ono chybilo málo. Já myslím, že si úplně v klidu Kliktech počkají na toho Elp Drakea, případně na toho Barona. Vzhledem k tomu, že mají tři Mountain Drakey, tak získávat objektivy je pro ně úplná banalita. A kromě toho,
Ano, 3 Mountain Drakes a 1 Cloud, takže 4 staky pro případného Eldra, který může přijít za minutu a 8 vteřin. No to ještě není Eldra. To bude ještě normální Drake. Ten až po 35. Tak v tom případě nám to lže, ta grafika. Jo. No tak je tam Next Dragon Eldr. A to by neměl být Eldr po 35. Neměl, ne? Tak... Co to je za blbost? Tam chybí nějaký drak? Tak to je chybná grafička trošku. Jsem se nechal zmást. A nebo byla změna v peči a já si to nepamatuju, což se taky může stát. Ano. Těžko říct. Já si na to normálně počkám. No, vypadá to, že i KLT se na to počkají. 40 vteřin do dalšího našora, takže není kam spěchat. I toho Drakea, ať už to bude jakýkoliv, by mohli úplně v pohodě pro sebe získat. A ESG, jestli budou chtít do fightu, tak bez té vize okolo těch důležitých objektů to mají hrozně těžké. Ukáž, kamero. Škubně dolů, no pojď krabe, pojď, vytáhni nám tu kameru. A je tam Ocean Drake. A už tam změnili toho Eldra. Téměř se Eldra. Sledujeme ale engage na midlane, Battle Dance do bezpečí, tady je Weaver's Wall a v zádech se objevuje Milica, který se snaží vyzounit ESG. Končo s docela dobrou pozicí a v podstatě jediný odchycený je právě teď Tolkien. Bez jakékoliv šance něco udělat, padá k zemi. Tady jsou recally, zaplí Ghostblady a vypadá to, že ESG dostanou počísováno jak za mladá, neboť KLT se nevzdávají. Šance na to přerotovat tímto směrem a získat alespoň ten Barona Shorbuff, když už ne Elder Drakea. Ale ESG nedokáží najít ten opening, který by potřebovali. Bohužel pro ně, ani jednou, se ten teamfight se nevíjel tak, jak by si o něm přáli, a proti té kanonbaraž a gangplanka je to hodně těžké zaengageovat, protože ty sakré tam vždycky položí dobře. Co je na tu Sivir, což je ten hlavní target. A v tu chvíli Sivir spíš musí backovat z toho teamfightu, než by se vytáhl dopředu. Tady ta Tareta dostala docela solidní rektanda. Ano. Hlavně Němci jsou ve čtyřech v tenhle ten moment, no a... Vypadá to, že chorvatský výběr se prostě jen tak nedá zastrašit. No teď se spavne Tolkien, ten by svůj ultimátku vždycky mohl najít nějaký engage. Já myslím, že KLT se moudře stahují zpátky. Přijde ještě jeden nákup, teďka Sakura tam naportil. Na tu botline, tak asi aspoň sebere toho Drakea, že když nic jinýho, než zbytek jeho spoluhráčů si dá ten poslední shop time. No ale KLT, stejně jako v té playing stage, tak i tady působí hodně dobře. Proti nejlepšímu německému celku, vlastně vítězi německé IRL. Ať už v základní části, nebo na tom offline eventu. A je vidět, že tady ta chorvatská sestava, nebo tady ten chorvatský tým, má svoji kvalitu a není to náhoda, že vyhrál těch 25 zápasů v řadě. No jo. Kdo by to byl řekl, že to budou právě Němci, který se někdo bude snažit zdí někam zavřít. Tentokrát ale zůstává midlaner Euronics Gaming v bezpečí. No a tohle už je prostě jenom těžký sieging. Jde o to, jestli exekuce fightu bude od Clicktechu dobrá. To je všechno, na co hrajeme. Mají late game Gangplanka, mají tam feedlou záju, mají všechno, co potřebují. Teď je to o tom zahrát líp než soupeř. Rozdělení na tři fronty se snaží nějakým způsobem utlačit všechny ty inhibitory najednou, což by se jim mělo podařit. Minimálně ty dva už získali, ten třetí už je taktéž dole. No a KLT teď potřebují zničit jenom Nexusové věže a Nexus samotný. Pro ESG těžko říct, jestli se to vůbec dá bránit. Jestli no, prostě musí najít opening. Musí najít nějaký opening a to hodně rychle, jinak je ty kanóni samotní prostě umlátí k smrti. Tady je ta kanon baráž a vypadá to, že ne se daří najít nějakou iniciaci, neboť tady je Frenny, který popnul subjugate, ale umírá neskutečnou rychlostí. Stefan ještě chaseuje společně s Nikolám. No a tohle už je až moc snadný. V tenhle ten moment jenom ti minioni by ukončili hru sami. Přidejme k tomu pár basic ataků od Zai, která sebrala triple kill. A Clicktech vítězí ve své první hře v hlavní části European Masters. A Clicktech nám ukázali, že i bez toho tanka se to dá zahrát v těch teamfightech. A
přímě výborně zahraný téměř celý zápas. Oni si vždycky sabrali s tím Nasherem nějaké objektivy, pak si počkali na dalšího Barona Nashera, viděli, že nemusí nikam spěchat, že prostě mají tu advantage, dokázali s ní vždycky dobře pracovat a těch chybiček tam zas tolik nebylo, pokud pomineme to, že Sakré se tam občas trošku zapomněl na té botlane. Ano, co dodat, snad jenom, že Clicktech jsou prostě dobrým týmem. Tohle to byl už proof naprosto finální a není třeba znovu polemizovat o tom, jestli tento východní celek je konkurenceschopným těm ostatním ze západu. Ano, je. A my budeme sledovat obzvláště Edina s Nikolou velmi, velmi bedlivě, neboť oni jsou tím, tou playmake botlinkou, která v kombinaci se Stefanem vytváří strašně silné trio. A upřímně je docela jedno, co se tam dělá Sakré na top lane, nebo co se tam vytváří na tom midu. Ono to nikoho zas tolik nezajímá, když jsou úplně zastíněni výkony bot lane a junglera. Ti hrají naprosto exkluzivně. Přátelé, pojďme si dát krátkou pauzu. První polovina dnešního hracího dne European Masters je za námi. Tři zápasy jsou ještě před námi. Domination. I think if you boil it down to it though, if you look at the way that Euronics are actually playing their team fights,